Následující vylepšení ocení především uživatelé, kteří v Mergádu spravují exporty s větším počtem pravidel. Vylepšení se totiž dočkla právě stránka pravidla. Pravidla jsou na položky zboží aplikována postupně, a to tak, že nejprve je aplikováno první pravidlo, pak druhé a tak dále. Díky tomu je možné určit, které pravidlo bude kdy aplikováno. Novinkou je ikonka na začátku řádku, která nám umožní pravidlo uchopit myší a umístit na požadované místo. Díky tomu nám odpadla zlouhová práce se šipkami, kterou jsme měli v Mergádu dříve. Vyzkoušejte si to!